Vážení občané, vítám vás na dnešním trošku mimořádném zasedání zastupitelstva obce Rucenes. Zastupitelstvo obce bylo řádně svoláno a informace o jeho konání uveřejněna v řádném termínu vyvěšeným oznámením na úřední desce a na elektronické úřední desce. Je přítomno 10 členů zastupitelstva, omlouval se pan Josef Ján. Navrhuji jako zapisovatelku paní Petru Šiklovou a ověřovatele zápisu paní Vlastu Ješkornovou a paní Lenku Hákovou. Mají zastupitelé něco? Nemají, tak bych přečetl návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje ověřovatele zápisu paní Vlastu Ješkornovou a paní Lenku Hákovou. Kdo je pro? Zdržel se někdo? Proti? Děkuji. K bodu 3. Na minulém zasedání byly všechny dotazy zodpovězeny zastupitelama. A dneska teda jsem dostal mail od pana Koňaříka, který navrhuje do programu přidat bod schválení dofinancování projektu Šabloní 2 pro mateřskou školu. Dávám hlasovat, jestli ten bod zadáme do dnešního programu. Kdo je pro? Všichni, děkuji. V pořádku, potom bych teda si dovolil přečíst program dnešního zasedání. Zahájení, jmenování zapisovatelky a věřitelů zápisu a kontrola usnesení byla provedena. Za bod 4 je schválení dofinancování projektu na rekonstrukci hřiště s umělým povrchem. Za 5. schválení dofinancování projektu Šablony 2 pro mateřskou školu. Za 6. diskuze a za 7. závěr. Dávám hlasovat, kdo je pro takto připravený program jednání. Kdo proti? Zdržel se? Všichni. Děkuji. Takže jsme přišli na bodu 4. Dal bych slovo panu Maříkovi, který to připravoval. Dobrý večer všem. Jedná se o spolufinancování projektu Nový umět trávy areálu tělovýchovní jednoty. Zastupitelé už o tom jednali na pracovní poradě, bez seznámení se všemi podrobnostmi, kdy odhadovaná investice ze strany obce byla 8 až 10 milionů. Teď po vysoutěžení a upřesnění všech nákladů je to 9 milionů, asi 100 tisíc necelej. Takže ta dotace, pokud bude, by měla být 20 milionů a ze strany obce to financování by mělo být 9 milionů, necelých 100 tisíc, s tím, že maximum ze strany obce je nastaven na 10 milionů. Ještě k tomu řeknu, že před hlasováním, že já jsem ve střetu zájmu jako předseda TE, což mě teda nebrání hlasování, aby to tu zaznělo. A jestli má někdo nějaký dotazy, se může zeptat. Já si myslím, že jsme to probírali několikrát. Ale kdo to bude stavět? Bude to stavět pan Jiřinec. PN Drávinky. Takže jestli ještě něco? A jenom se zeptám, uvažuje se o tom převodu toho, protože tam vlastně část toho majetku je tělovýchovní jednoty a část je obecní, takže to vlastně bude jako zhodnocování majetku i tělovýchovní jednoty, jestli se uvažuje o tom převodu toho majetku pod obec. Tak dobře, o tom se uvažuje, ale do téhle chvíle jsme nebyli schopni se domluvit a za mě už je to plýtvání silami a asi v téhle podobě, v tomhle složení zastupitelstva a za mě nejsme schopni se dohodnout. Takže jsme ještě někdo něco k tomu, tak si přistupujeme rozhovat. Přečet teda návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Rucenes schvaluje dofinancování projektu pod názvem Rekonstrukce fotbalového hřiště s udílným soprchem do specifické výzvy 20/25, regiony 25, investice na 10 milionů, technické zhodnocení. Ve výši 9 018 884 Kč, minimální výše a maximální 10 milionů. Dávám hlasovat, kdo je pro takto navržené usnesení. Kdo je proti?
2. Zdržel se? Ne. Děkuji. Takže k bodu 5, jestli chcete k tomu říct něco, pan Koňařík. Tak mateřská školka podala 7. října žádost o dotaci ve výši 477 tisíc z operačního programu OPEA a je tam povinná spoluúčast obce 5%. Vzhledem k tomu, že ten projekt začíná 1.12., tak aby se mohlo v tom plynu pokračovat, protože ten předcházející končí na konci listopadu, tak by bylo potřeba, kdyby jen těch 5% obec poslala ještě v průběhu prosince. Takže bych navrhoval usnesení zastupitelstvo schvaluje spoluúčast obce ve výši 5%, to je 23 894,90 Kč na projektu mateřské školy administrativní číslo CZ 92. Děkuji Zdeňkovi Koňaříkovi a dám vám hlasovat, kdo je pro takto navržené usnesení. Je někdo proti? Zdržel se? Děkuji. Takže máme usnesení je schválen. Dostali jsme se diskuzi. Se chci zeptat, jak je to tady s čištěním kanálů v obci? Čištěním na to existuje kanály, na to nějaký harmonogram nebo dělá to? Kanály čistý služby, naše kanály čistý služby. Jo. Postupně mají seznam ulic a postupně čistí. Někdy se jim to povede rychleji, někdy pomalej. A stav teda jaký? Třeba v dnešním dní, od kdy to čistí, jestli to čistí od začátku? Ono to čistí průběžně celý rok, podle počasí a podle práce. A stav, jaké je, bych chtěl se zeptat pana Kokošky, ten já každý den nevím samozřejmě, jak je to stará. To ví služby. Ten dneska bohužel se nemohl zúčastnit. Takže za 3 neděle by se měl zúčastnit veřejného zasedání, tak se ho můžeme zeptat. Tak jestliže žádné dotazy nejsou, tak bych si dovolil ukončit dnešní veřejné zasedání. Děkuji vám za účast a těším se na příští, který bude 9. prosince a který bude delší a výživnější. Děkuji vám. Thank you.